Pátý duel čtvrtfinále s Litvínovem bude hodnotit Jan Ščotka. Honzo, dneska Litvínov v prodloužení získal třetí bod, má matchball, tak jak je těžké kousat takovou prohru? Samozřejmě je to těžké, ale my jsme vyšli hlavy dolů, protože je to stále 3-2 a my musíme vyhrát Litvínově a vrátit sérii k nám do Brna. Takže to je asi to hlavní, prostě mít hlavu nahoře. Opticky jste měli v průběhu zápasu navrch několik úseků, kdy jste měli velký tlak. Co tomu neschybělo, aby tam napadlo víc gólů? Já si myslím, že i štěstí, že kolikrát tam prostě skákalo někde kolem brankové čáry a nepřeklidnost na naší stranu to štěstí dneska. A musíme se, prostě se to furt opakuje, musíme se vystlačit do brány a dělat tady ty malé věci dobře a ono se to vrátí. Ty jsi zvrátil po 3zápasové stopce, tak jak jsi prožíval ty zápasy, do kterých jsi nemohl naskočit? Upřímně je to za mě horší, než když jsem na radě. Člověk je víc nervózní a víc to prožívá, takže prožíval jsem to moc a za každou výhru jsem byl strašně rád a jsem vděčný klukům, že mi vrátili zpátky do série. Vy už jste byli v nepříjemné situaci, když jste museli dotahovat, když už Litvínov vedl 2-0 v té sérii, tak bude teď ta zkušenost hod, že jste to vlastně dokázali takhle už nějakou tu nepříjemnou situaci vstřebat? Jo, samozřejmě, ono, když člověk prohrává a pak se do toho zápasu vrátí, tak je to vždycky velká pomoc pro tu psychiku naší a věříme, že to urveme. Teďka v Litvínově to bude zápas o všechno, co bude potřeba udělat, aby se ta série vrátila do Brna? Já si myslím, že my musíme dělat ty detaily správně a od toho se odrazit, jo, posouvat rychle puky a hrát u nich v pásmu, tam se tlačit do brány a fakt ty malé věci, co teď v play-off rozhodou zápasy, tak ty musíme dělat dobře a samozřejmě si pomoct přesilovkou.